Minulý týden jsem byla ve výzkumném centru. Byl tam den otevřených dveří 22. července. Jmenuje se to vlastně Deutsche Zentrum für Luft- und Raumfahrt a zkoumá se tam vlastně všechno, co má co dočinění se zemí, různá zemětřesení, vulkány, výbuchy sopek, ale hlavně je to i o projektu Galileo. Nevím, jestli jste už o Galileu slyšeli. Je to vlastně navigační systém a Evropa se snaží nebýt závislá na americkém systému GPS a proto vytvořila svůj projekt, který se jmenuje Galileo. První družice byla vypuštěna v roce 2011 a postupně teď vypouští víc a víc těch satelitů. Dokonce se dá i dívat tam. Můžete se podívat, kde ty satelity sledují, jakým způsobem se sledují. Já jsem vlastně natočila video minulý týden, ale všimla jsem si, že audio tam moc dobře nefunguje. Takže vás poprosím, abyste si zapli funkci titulek a budu přepisovat vlastně všechno, co říkám, dám na titulky, abyste, pokud to nebudete dobře rozumět, abyste to viděli aspoň v těch titulkách, protože bylo tam hodně hluku a nemohla jsem tam křičet, nechtěla jsem tam křičet. Takže pokud vás to opravdu zajímá, zapněte si funkci titulek, nebo se prostě jenom podívejte na tuto reportáž, abyste viděli všechno, nebo různá odvětví, která tam jsou. Bylo tam několik těch center, vlastně, které se zabývají třeba matematikou, optickou fyzikou, optickou technologií. Takže jsem navštívila jenom 3 z nich. A ten zbytek jsem už nestihla, protože jsem tam šla odpoledne. Takže vlastně Deutsche Zentrum für Luft- und Raum a teď to jméno, kde se to nachází, kousek od Mnichova, Oberpfaffenhofen. Jo, takže si užijte reportáž. Jsem přijela a je tady mnohem víc lidí, než jsem čekala. Ještě jsem přijela na skútru, protože jinak bych to nedala. Tady jako provoz neuvěřitelný, několik kilometrů se to táhne, nedá se nikde zastavit. Takže jsem tady přímo před dveřma, můžete vidět. Jo, to je tam vlastně Deutsches Zentrum für Luft- und Raum. No a jdeme se podívat, jak to vypadá, no. Takže hromada lidí. Navíc se tady ještě slaví 50 let vlastně toho, že byl první muž na měsíci. Takže tady je obrovská výstava, jsou tady koncerty, jsou tady různé expozice, takže si podíváme, co tady tak bude zajímavého. Jo. Takže dá se tady strašně špatně orientovat, ale tady je vlastně přehled na mapě a já si teďkom si Centrum für Robotik und Mechatronik a to, co mě zajímá, je Earth Observation Center, takže to je informační, to je na opačnou stranu. Takže si musím vydat na opačnou stranu. Je to tady obrovské a tam je restaurace, tam si musím potom najést. Ale vzhledem tomu, že už jsou 3 hodiny a vlastně zavírá se v 5 a ve 3 hodiny je poslední program, tak doufám, že ještě do těch 10 minut tam dojdu a aspoň ještě něco z toho programu uvidím. Takže myslím, že jsem to našla. Jak se podíváte, tady za mnou je taková země, tam teď směřuju. A je tam sice strašně moc lidí, ale uvidíme, co tam bude odehrávat. Frag ihn jetzt nicht mehr. Du kannst ihn jetzt auch alleine haben. Also ich würde ihn überlassen. Ja, ich weiß nicht, ich glaube, ich will den jetzt auch nicht mehr essen. Jetzt ist ja nur noch Matsch. Ja. Und jetzt ist nicht gut. Aber an diesem Experiment hat man natürlich ganz toll gesehen, das soll uns Astronauten nicht passieren. Deshalb tragt ihr also diese Raumanzüge. Ganz genau. Ale což samozřejmě zase jsem byla blbě, to tady není, takže jsem teďka objevila, kam mám vlastně jít. A je to tady. A když jsem se otáčela, tak jsem tam viděla koupuli. No je Übertragungstechnologie Navigation der Zukunft. Das letzte war dann noch so too low, ne? Optická technologie tady.
Takže ta navigace už 50 let sbírá vlastně poznatky z vesmíru a v jakým způsobem žije, takže tato výstava je spojená, já tady asi moc mluvit nebudu, jenom vám ukážu, co je tady na výstavě, ale je to všechno spojené s Galileo, jeho systémem, vlastně navigační systém Galileo, který je vlastně mnohem přesnější než GPS navigace, takže tady vlastně oni ukazují, jakým způsobem to funguje a co to vlastně je. Tady vlastně můžete vidět na té kameře, tady můžete vlastně vidět odchylky vlastně jakým způsobem se měří. A tady jakým způsobem to funguje v letecké dopravě. Oni vlastně ten Galileo systém ještě nepoužívají, asi nevyužívám, ale přemýšlí o tom, že ho budou používat, protože je mnohem přesnější než GPS navigace. Vlastně GPS navigace. Tady máte vysvětlení o tom, jakým způsobem vlastně to Galileo funguje. A je satelitem. Das hier liegt diese Enge. Ja, da gibt's lustige Bereiche. Takže já se teďka vydávám k výzkumnému vesmírnému centru. Tam je taky ten otevřený dveře, protože ten areál je tady obrovský, ale bylo by to fajn, takže uvidíme, co uvidím. Budu moc navštívit, že půl čtvrté, takže mám poslední hodinu na to, abych to něco dodělala. A uvidíme. Tady typky ze Star Wars, můžete se podívat. A Air Observation Center, tady jsem to našla, takže doprava. A zatím tam není řada ani moc lidí, takže to vypadá docela dobře. Ale je tady zase zataženo, vidíte ty mraky, a vypadá to, že zase bude pršet, takže doufám, že těch 20 km na skutru ještě dám zpátky domů. Tak si zvědavá, co nás tady čeká. Tady nějaká budova, není to popsané, tak já nevím. Žádný vstup. Jo, tady asi, aha, já už to vidím. No a tady jsme na nějaké výstavě 50 let. A vstupu na měsíce. Já jsem čekala, že se tady dozvím něco o vesmíru, ale tady není nic o vesmíru. Tady vlastně se pozorují jenom země. A jak se můžete podívat za mnou, tady se pozorují vlastně ty... Ale to vlastně není vidět. Není to vidět. Na těch plátnech se tady vlastně promítá různé, sledují se tady tsunami, sledují se tady různá zemětřesení, takže oni to tady všechno dokumentují, pozorují, tam například Španělsko, musím připnout kameru, jestli to bude líp vidět. Vidíte, takže vlastně všechno, co se tady analyzuje vlastně v oblasti Middle East, v oblasti tady máte Indii, tady vlastně vidíte na těch obrazovkách všechno, teplotu, tady se dává vlastně, co tam je, ta teplota, tady vlastně jakým způsobem zemětřesení vznikají. Všechno se dá tsunami pozorují. Pozorují se tsunami, jakým způsobem tady vznikají. Jakým způsobem vlastně kde, jak jsou. Takže prý výzkumné centrum pro vesmír
je jinde právě, takže jsme tady vlastně, pan mě poslal tady vlastně do této budovy, co je za mnou, což vypadá tak, že vlastně tam snad bude zkoumat něco ohledně vesmíru a je tam i otevřeno, takže jo, takže se to se jmenuje Galileo, kontrolní centrum, takže si myslím, že tady by to mělo být, že se to správně, no tak uvidíme, co mě tady čeká. Obrovská hala. To je vlastně nová raketa. Dá se tam dovnitř, takže já jdu dovnitř, tady je tam zakázané kamerovat a fotit, takže musím vyhnout. Tady vlastně satelity, pozorují se satelity, neposílají se do vesmíru, ale tady je vlastně takové kontrolní centrum všech těch satelitů. A je to samozřejmě zakončené jako program Galileo. A byla jsem teďka v tom kontrolním centru, nesmí se tam ani natáčet, ani fotografovat, ale je to naprosto úžasné, jsou tam počítače, kontroluje se tam obrovské obrazovky a kontroluje se tam vlastně všechno, co má společného se satelitama. Tady vlastně takhle to vypadá, vlastně dole máte obrázek toho, jak to vypadá. To jsem viděla já, ale je tam bohužel zákaz focení, takže nemůžu tam ještě jednou, protože se mi tam líbilo. A za 10 minut začíná poslední přednáška tady, takže uvidíme, jestli budu moci se na přednášce. Ich versuche es ganz wenig zu machen, sie nicht so sehr zu langweilen mit Juristerei, aber wir schauen uns kurz mal die Juristerei des Weltraumvertrages an. Der sagt nämlich, es gibt bestimmte Freiheiten, die man tun darf, und es gibt bestimmte Pflichten und Einschränkungen. Territorialboden. Oder vielleicht hat jemand von Ihnen irgendwie so den Luxus, ein Grundstück auf dem Mond zu besitzen, einen schönen Vertrag zu haben. Ich weiß nicht, welcher Jurist da drauf geschaut hat. Hinterfragen Sie diesen Juristen nochmal. Ich komme gleich drauf. Galileo bietet und Galileo bietet essentielle Schlüsseltechnologien für New Space. Mobilität, Navigation, Landwirtschaft, Search and Rescue. Das könnten alles Themen sein, die in diesem Rahmen eine ganz, ganz entscheidende Rolle spielen. Deswegen ist es sehr, sehr spannend zu beobachten, wie sich diese Schlüsseltechnologien in der Zukunft noch halten. Na hrozně zajímavé přednášce ohledně práv, která jsou ve vesmíru. Mluvilo se tam o tom, že nějakým způsobem se musí určit práva a povinnosti všech zúčastněných, kteří putují do vesmíru. Samozřejmě, co se týká vesmírného odpadu, co se týká znalostí, takže sdílení znalostí, jo, ale ještě to není úplně dohotované, protože samozřejmě Spojené státy, Čína, Rusko se nechcou dělit o své znalosti, nebo aspoň ne v takové míře. No, takže taková byla přednáška, byla krásná. Dozvěděla jsem se něco o systému Galileo, který má kontrolovat, kterým se má kontrolovat vlastně ten vesmírný prostor. Je tam několik těch satelitů. Vlastně natočila jsem, co jsem mohla, moc jsem toho nemluvila, protože tam nebylo slyšet, nebo naopak tam byl moc klid a nechtěla jsem rušit. Takže vypadá to, že to zvládnu ještě domů bez toho, aniž by pršelo. No, já se s váma rozloučím a uvidíme, kam poputuju příště.